Karel Gott pokřtil v centru Prahy desku s pomocí přátel a že se jich tu sešlo mnoho. Chci zpátky dát čas, případ mít tě. Například píseň Chci zpátky dát čas napsal Gottovi Babič a jeho kamarád Karel Šíp. Ten serveru Blesk.cz prozradil, že je o Slavíkovi a jeho ženě. Pikantní bylo, že tady se mě dneska teprve Ivana zeptala, že to slyšela teďka teprve, jestli to je opravdu o nich dvou, tak jsem mi říkal ano, to je o vás dvou. A právě Ivana dělala Karlovi na křtu dohled. V šatech od Beaty Rajské se ale spíše držela stranou. Věděla, že hlavní hvězdou je na téhle akci její muž. A taky přátelé, kteří mu napsali písně, nebo si je s ním zaspívali. Jako například Radek Banga z Gypsy.cz, který s Gottem na konci října vyrazí na československé turné. No těším se, abych řekl pravdu, tak chvilku mi trvalo, než mi to docvaklo. A pak jsem se podíval na nějakou fotku jako z minulých koncertů Karla Gotta. A teď jsem viděl, kolik tam bude lidí a že tam je jako velký boom band, s čímž já úplně nemám zkušenosti. Takže jsem začal být trošku nervózní, ale už na to cvičím, už se na to připravuju, strašně se na to těším, bude to velká zkušenost. Přišla i Monika Bagárová, se kterou Karel natočil duet Místa, která znáš. Bývalá finalistka Superstar se těší, až si ho někdy zaspívají i na koncertě. A doufám, že se nám to podaří, takže snad se to podaří. Křest desky moderovala Klára Doležalová, kterou Gott v 90. letech objevil pro svět showbiznisu. Dá se říci, že jsou kamarádi? No, já nevím, jestli se můžu úplně považovat za kamarádku, ale je pravda, že naše pracovní cesty už se za ty léta tolikrát setkaly, že asi jako za přátele se považovat určitě můžeme. A kdo byl v životě největším muzikantským kamarádem či přítelem Karla Gotta? Já dávám za příklad asi největší byly úspěchy s Jirkou Štajdlem, kdy během 7 let jsme udělali 99 písní a dá se říct, že bezmála polovina byly hity, protože on mě znal snad víc než můj táta. My jsme byli pořád na cestách a nebo byly prostě nějaké kamarádské jízdy a to všechno se promítne do toho, co autor napíše interpretovi. Ať se desce daří, ať se na turné daří a na turné se určitě uvidíme. Tak na turné, nashledanou, děkuju.